Arkturiánský koridor. Otevření třetího oka. 6.9.2019. My, Arkturiáni, vás opět vítáme v našem transformačním koridoru. Díky otevření třetího oka si začnete vzpomínat na podrobnosti o svém pravém vícerozměrném já. Pokud budete udržovat připoutanost ke své trojrozměrné osobnosti, budete si vzpomínat méně. Jakmile otevřete své třetí oko, začnete žít v proudu jednoty a postupně si více a více vzpomínat na své vyšší já. Pokuste si vzpomenout na okamžik, kdy jste se poprvé rozhodli využít šanci vtělit se do pozemského těla třetí dimenze. Osvoboďte se od pochybností a tyto informace bez obav získejte. Může to být ve formě slov, vzpomínek, obrázků či tušení. Pro mnohé z vás nastala první inkarnace, když volala Gája o pomoc při pádu Atlantidy. Vaše já mělo stěží vnímatelnou formu plápolajícího světla, bez nohou a zkušeností schůzí. Plavili jste se v proudu, vaše ruce jsou proudy světla z vašeho centra, zdroje bezpodmínečné lásky. Tam se v trojrozměrné realitě nachází vaše vyšší srdce. Nad centrem svítí vaše vesmírná mysl, řídící věž, která přijímá tak vysokofrekvenční vícerozměrné světlo, jak to umožňuje vaše forma. Když cestujete skrze frekvenční spektrum různých realit, mění se frekvence vašeho světelného těla. Vaše řídící věž vysílá vícerozměrné světlo do centra, kde je přeměněno na jazyk světla bezpodmínečné lásky. Stejně jako my, mnozí z vás byli ve stavu čistého vědomí bez formy v osmé až desáté dimenzi, když jste se rozhodli odpovědět na volání Gáje, nad desátou dimenzí již nemůže být vaše světlo tvarováno. Pro sestup z osmé dimenze na Gáju jste se museli připravit na Venuši. Postupně jste snižovali svoji rezonanci na pátou a čtvrtou dimenzi, dokonce i nižší, aby vás fyzické tělo mohlo obsáhnout. Odpověď na volání Gáji. Dokážete si vzpomenout, jak velkou oběť jste udělali, když jste tak radikálně snížili svou rezonanci, abyste pomohli zemi? Prožijte sílu své bezpodmínečné lásky, která vás inspirovala k tomuto výkonu kvůli vaší sestře Gáji. Před vzestupem v mládí naší civilizace jsme my, Arkturiáni, společně s obyvateli Plejád, Sýria, Orionu, Nibiru a dokonce i někteří z Andromedy a mnoho dalších pobývali na těle Gáji. Udělali jsme mnoho chyb, které na jejím těle zanechaly psychické jizvy. Gája však byla vždy milující matkou a trpělivě hlídala naše dětství a mládí. Odpustila nám, když jsme experimentovali s rostoucí silou a vytvářeli války, které poškozovaly její tělo. Milovala nás, když jsme se vyvinuli natolik, že jsme našli nový domov na různých planetách, galaxiích a dimenzích, abychom pokračovali v přechodu do vyšších dimenzí. Jak bychom tedy mohli neodpovědět na její volání ve třicátých letech? Jak bychom mohli nereagovat na její neštěstí, když k nám byla vždy trpělivá a milující? Proto jsme snížili rezonanci, abychom se znovu stali obyvateli její planety. Dobrovolně jsme vstoupili do kola trojrozměrné smrti a reinkarnace, abychom vyčkali na okamžik jejího vzestupu. A přišel. Blahopřejeme vám všem, nám všem, kteří jste nyní inkarnováni ve 3D těle, abychom poděkovali naší matce Gáji za vše, co pro nás udělala. Víme, že mnozí z vás nepocházejí z Arkturu, ale z jiných hvězdných systémů. Nicméně, všichni jste prožili životy s duchovním probuzením, ve kterých jste měli příležitost navštívit, spojit se a vystoupat s jinými galaktickými civilizacemi. Všichni však prožívali životy duchovního probuzení, ve kterých jste měli příležitost navštívit, naplnit a sloučit se a vystoupit s jinými galaktickými civilizacemi. Jste tedy již připraveni na proces vzestupu Země. A nyní ve svém současném životě se vzestupem země si vzpomenete na ponaučení z minulých životů, které vaše multidimenzionální tělo získalo. Nepochybujte o sobě, jakmile budete připraveni, nechte tyto informace přijít do vašeho vědomí. Ukotvení na zemi. S otevřením třetího oka se vaše multidimenzionální paměť vrátí. Dokonce si budete moci vzpomenout na okamžik před narozením do tohoto velmi důležitého vzestupného života. Dovolte svému vědomí vrátit se do okamžiku, kdy jste si na sebe vzali pozemský obal. Představte si sebe jako světelné tělo, pozorující malé tělo v lůně ženy, která se stala vaší matkou. Byli jste si plně vědomi scénářů a dramat, s nimiž se potkáte v budoucí realitě. Ve skutečnosti jste si je vybrali, abyste připravili pozemské já na účast na vzestupu Gáji. Pochopili jste, že je životně důležité probudit vědomí. Je nepřijatelné propásnout vědomí vzestup, který jste plánovali po miliardy životů. Připomínáme vám, že ačkoliv se vaše první inkarnace uskutečnila před více než deseti tisíci lety země, mnozí z vás se inkarnovali v různých dobách velké historie Gáji. Ve vyšších úrovních nejsou žádné časové limity a můžete si vybrat jakoukoliv dobu. Proto některé z vašich životů proběhly i před pádem Atlantidy. Možná jste se někdy inkarnovali v době rozkvětu Lemurie a Atlantidy, a tak jste mohli zjistit, jak k jejich pádu došlo. Než jste si vybrali prout vědomí, za který se nyní považujete, žili jste také v jiných realitách, jiných dobách a dimenzích. Pamatujte, že jste veliká multidimenzionální bytost a žijete zároveň nekonečné toky vědomí v jediném teď. Vidíme dokonce, jak se to děje. Vraťte se k okamžiku, než jste v tomto současném životě přijali formu. Podívejte se na tuto chvíli ve své představě. Z perspektivy zářícího světelného těla poznáváte svou matku a ostatní členy rodiny z jiných realit. V tomto životě vidíte nadcházející události, protože jste je plánovali jako příležitosti k probuzení. Z pohledu světelného těla se vzdáleně díváte na přicházející obtíže, ale máte soucit a bezpodmínečnou lásku k budoucí pozemské verzi multidimenzionálního já. Uvědomujete si, s jakou odvahou jste nechali tak velké vědomí v tak bezmocném, v malém těle. Otevřete své mohutné srdce přímo připojené ke zdroji a postupně posílejte rodícímu se tělu bezpodmínečnou lásku. Novorozená část vašeho já vibruje s nízkou rezonancí, takže posílejte bezpodmínečnou lásku velmi jemně a pečlivě. První dech novorozence přebírá do jeho těla bezpodmínečnou lásku a duchovní světlo vašeho dechu rozšíření vašeho vědomí. Když rozšířujete své vědomí do nového těla, pamatujte na omezení hmoty. V momentě nového života cítíte velkou lásku a empatii pro zkoušky vašeho nového vyjádření já. Slibujete novému stvoření, že s ním vždy budete protože jste multidimenzionální, nejste omezeni pouze na jednu realitu. Víte však, že váš uzemněný člověk na vás pravděpodobně v propasti trojrozměrných iluzí zapomene. A uvědomujete si, že vaše vědomí v této nové uzemněné verzi bude ve vyšších rovinách trpět neznámem. Na druhé straně jste si jisti, že vaše uzemněné vědomí utrpením vyroste a budete schopni najít způsob, jak se probudit ke svému pravému multidimenzionálnímu původu. Cítíte hustotu té části vás, která je v těle. Cítíte rychlý tep a děsivý pocit oddělení. Zapomněli jste, jaké to je cítit se v malém těle. Slyšíte, jak vaše tělo kříčí a jemu zima. Víte, že teď budete mít matku, ale brzy na vše zapomenete. Zapomenete na své já. Cítíte, že váš malý mozek není schopen zpracovat vaši multidimenzionální podstatu. Dokud je vaše multidimenzionální paměť stále naživu, vtisknete silou své bezpodmínečné lásky do podvědomí světelnou zprávu víte, že tato zpráva se otevře, až se probudíte. Láska v srdci a mysli a schopnosti vašeho nového těla. Nové prohlášení. Pamatuj, že nikdy nejsi sám. Máte velkou galaktickou rodinu. Mysli na mě a na své multidimenzionální já. Připojení k hologramu. Jakmile uslyšíte tuto zprávu a vzpomenete si na svět a vaši galaktickou rodinu, jejíž jste součástí, vzpomenete si, že jste uvnitř připojeni k hologramu trojrozměrného života. Vaše trojrozměrná mysl vás učila, že celý svět je mimo vás. Pokud ale chcete něco prožít, ponořte se do něj z vnějšku dovnitř. S otevřením třetího oka si vzpomenete, že je ve vás celá historie. Proto vaše interdimenzionální cesta probíhá vaší fantazií, myslí, pocity a vědomím. Vyšší dimenze nejsou nad vaší hlavou, jsou hluboko v samém středu vás. Čím hlouběji jdete dovnitř, tím vyšší je frekvence reality. Podívejte se na svět jako na spirálu světa, torzní vlnu, pohybující se do hlubin vašeho vědomí. Vnímejte, jak váš kruh světla houstne a vibruje stále rychleji. Vaše cesta je reprodukována ve vašem těle v kochleu vašeho vnitřního ucha. Vnější část kochleji obsahuje nízké vibrace, jako je třetí rozměr. Střed kochleji je střední rozměr. Čtvrtý. Vaše vědomí navštěvuje čtvrtou dimenzi každou noc ve snu. Tuto cestu znáte. Ještě hlouběji projdete čtvrtou dimenzí do páté. Svou vnitřní cestu začínáte ve známém rytmu prostoru a času. Ve čtvrté dimenzi se čas a prostor mění. Vaše vědomí se neustále rozšiřuje, frekvence stoupá a vlny mozku vytvářejí vyšší stavy vědomí. Hranice času a prostoru jsou rozmazané a sjednocené. Když vstoupíte do jádra svého vědomí, frekvence bude tak vysoká, že přijde jediný okamžik tady a teď. V této chvíli zcela zmizí vnímání a jazyk třetí dimenze. Lidský jazyk je založen na zvucích a slovech v určité posloupnosti a rychlosti. V realitě bez prostoru a času jsou vaše jazykové systémy nadbytečné. Kruhy v obilí jsou fyzické vyjádření jazyka světla, ve kterém jeden obrázek obsahuje obrovské množství informací vnímaných za jednotku času. Zprávy v jazyce světla jsou obrazy podobné kruhům v obilí, které aktivují vzorce vnímání nejvyšší úrovně vědomí a vyšších mozkových vln příjemce. Přeložit tuto zprávu do jazyka 3D vyžaduje takzvaně čas. Zprávy od nás a od celé galaktické rodiny jsou posílány všem. Příjemci zpráv na zemi se naučili kombinovat svou nejvyšší úroveň vědomí a hlasem či rukama překládají naše zprávy ve 3D jazyce. Tento druh překladu je však již zastaralý. Mnoho tzv. nových dětí s rozvinutým vnímáním již rozumí a komunikuje v jazyce světla bez překladu. Bohužel, jako mnozí inovátoři, v duální realitě založené na strachu jsou vnímáni jako problematičtí. Chvála těm statečným, kteří chtěli přijít na zemi v tuto dobu přechodu, čelí odsouzení méně rozvinutých, ale jejich duše věděly, jaké zkoušky je čekají. Věděly také, že se nakonec stanou tlumočníky do 3D jazyka. Technologie, která vás dovede k nové éře, je založena na kruhových vzorech světla a na holografickém vnímání. Když se budete dostávat do hlubin sebe, pochopíte, že vy sami promítáte část své bytosti do vnějšího hologramu třetí dimenze. V této projekci existuje mnoho portálů, kterými můžete opustit hologram a vrátit se do skutečného světa vyšších rovin. Proces odhlášení může být zpočátku děsivý, protože existuje tolik verzí reality, kolik si dokážete představit. Když opustíte hologram, do kterého ze skutečných světů se chcete vrátit? Jinými slovy, návrat k sobě. K jakému já se chcete vrátit? Tak mocný si. Vaše trojrozměrné tělo je postava, kterou jste si vybrali, když jste se připojili k trojrozměrnému hologramu. V procesu probuzení si uvědomíte, že pokud chcete, můžete udržovat jakoukoli část holografické reality, protože vy jste tuto realitu vytvořili a promítáte. A proto ji můžete vytvořit znovu a promítat ve vyšších úrovních, protože když se vrátíte ke skutečnému já, stanete se čistým vědomím bez jakékoliv formy. Všichni jste jedno. Nemůžete nic ztratit, protože jste všechno. Jste tvůrcem, pozorovatelem a účastníkem ve svém hologramu. Vytvořili jste takzvaná okna. Pomocí kterých můžete navštívit domov během svého projektovaného života. Musíte si vzpomenout, protože v našich zprávách tolik mluvíme o portálech. Pomocí vašeho osobního portálu Šišinky můžete propojit projekci země s projektorem vaše multidimenzionální já. Z perspektivy svého multidimenzionálního já můžete používat osobní, planetární, galaktické a kosmické portály. Většina z těchto portálů zůstane otevřená k posílání multidimenzionálního světla a bezpodmínečné lásky z galaktického centra. Galaktické centrum není lokalizováno v čase a prostoru. Toto je projekce galaktického centra a vy jste projektor. Vy, každý z vás, promítáte své vnitřní vnímání galaktického centra do svého osobního hologramu. Chápeme, že tuto zprávu je téměř nemožné vložit do rámce zastaralého trojrozměrného organického počítače, tedy mozku. Bezpodmínečně musíte dokončit stahování svého nového multidimenzionálního operačního systému a přepnout všechny své kognitivní funkce na nový systém. Lineární časově závislé kognitivní schopnosti a pocity vašeho 3D operačního systému budou nahrazeny pocity nekonečna. A schopnostmi multidimenzionálního operačního systému. Mnozí z vás vypadávají z rutin a očekávání každodenního života. Vaše duše, vaše já, pro vás vytvořilo tuto volbu, aby upoutalo vaši pozornost a tlačí vás k plnému uvědomění. Duše ví, že pokud je vaše pozornost soustředěna na realitu 3D, může být vaše ego příliš samolíbé. Vaše duše proto uvolňuje mentální klec, aby vás vysvobodila od starých vzorů myšlenek ve prospěch nových. Jak jsme řekli v poslední zprávě, vaše hlavní vzorce myšlenek jsou uloženy v epifíze na vašem osobním interdimenzionálním portálu. Vysokofrekvenční myšlenky lásky přepisují nízké frekvence myšlenek strachu kdykoliv se váš osobní portál otevře multidimenzionálnímu světlu a bezpodmínečné lásce jednoty, ve vaší mysli se objeví stejná myšlenka. Když důvěřujete, uslyšíte tuto myšlenku znovu. Milí pozemšťané, je čas ukončit 3D hru a vrátit se domů, k sobě. Je čas se probudit, sen je u konce pokyny pro multidimenzionální provozní systém. Postupným načítáním multidimenzionálního operačního systému stále více chápete holografickou povahu reality 3D. Začínáte si vzpomínat a cítit sebe uvnitř vás. Toho, kdo promítá vaše vědomí do 3D hry, do vašeho těla. A tato vzpomínka Rozšiřuje vaše vědomí z osobního na galaktické, dokonce i kosmické. Tyto stavy vědomí cítíte nejen nad sebou, ale v sobě. A právě tehdy se 3D iluze nahoru-dolů nahrazuje pravdou uvnitř a vně. Vnější pozornost promítáte ve starém konceptu dolů. Tím se vaše vědomí objeví v polarizovaném hologramu dále od vašeho vnitřního a naopak pozornosti dovnitř, nahoru, vědomí přitahuje. Abyste opustili 3D hologram, musíte nasměrovat vaši pozornost dovnitř. Tím se osvobodíte od připoutání k vaší projekci pozemskému tělu a hry 3D. Pak můžete obrátit svou pozornost na projekci multidimenzionální já, tvůrce vašich 3D zkoušek. Vaše vědomí nebude obsaženo v projekci vašeho ega ve 3D hologramu, ale v tom, kdo ji promítá. Protože vaše já je multidimenzionální, můžete současně být ve 3D hře a programovat a promítat do svého 3D hologramu prožívání planetárního vzestupu. Protože vaše multidimenzionální já je v jednotě se vším, nedochází ke střetu zájmů, jako je obvyklé u 3D hry. Vše je nekonečnou součástí jednoty. Někteří projektory chtějí zažít špatné, jiné dobrou stránku duální reality. Posun od zdola a ven k nahoru a dovnitř je jedním z mnoha posunů ve vnímání vašeho multidimenzionálního operačního systému. Změna z duálního myšlení k jednotnému je dalším, který bude nejobtížnější. Váš komunikační systém, jazyk, je zcela založen na duálním myšlení. Všechny koncepty jsou založeny na principu já, ne já. Jinými slovy, všechna zájmena jsou založena na individuálním vědomí a dokonce slovo my znamená skupinu jednotlivců. Individualistické myšlení bylo součástí božského plánu, který zahájil na Zemi experiment, zda může jednotlivec. Existovat v jednotě. Zatímco si vaše vědomí zvyká na nový multidimenzionální operační systém, postupně vnímáte vyšší a nižší frekvence světla a zvuku, vědomě cítíte čtyřrozměrnou auru všech forem života, vysílanou v hologramu a smíchanou s jinými aurami. Budete překvapeni, kolik neživých objektů má auru. Protože na nich jejich uživatelé zanechali otisk jejich podpisu. Neustálým používáním se v takových objektech objevuje vědomí díky čtyřrozměrné auře majitele. Předměty používané skupinou lidí mají skupinové vědomí. Citlivá osoba může cítit energii majitele. Vše, co vidíte, je stejně tak živé jako pozemská těla. Vše je součástí stejné holografické projekce jako vaše vlastní pozemské tělo. Ve snu a meditaci tento hologram opouštíte, tím zvyšujete vědomí na úroveň vašeho multidimenzionálního operačního systému. Instrukce nejsou v hlavě, ale ve vyšším srdci. Pro ochranu vědomí kolektivního hologramu si můžete tuto instrukci přečíst pouze pokud vaše vědomí vibruje na frekvenci bezpodmínečné lásky. Bezpodmínečná láska slouží jako ochranný mechanismus, aby nízkofrekvenční myšlenky, úmysly a emoce nepronikly čistotou, mírem a klidem těch, kdo sledují hru z pohledu jednoty uzavíráme propast. Otevřením třetího oka se propast mezi tvým já a vyšším já uzavře. Mluvíme o iluzorní takzvané vzdálenosti mezi uzemněným egem a multidimenzionální duší. Je na čase dokončit uzavření této propasti. Mluvíme s každým z vás samostatně a se všemi, kdo obdrží tuto zprávu v jakékoliv podobě. Pokud jste připraveni tuto zprávu obdržet, kontaktujeme vás jakýmkoliv způsobem. Chcete-li tuto mezeru uzavřít, musíte si plně vzpomenout, načíst, integrovat své skutečné já s pozemským tělem a zároveň se účastnit 3D hry. Vaše pozemské tělo opouštíte, když hluboce spíte nebo meditujete. Kdykoliv opustíte pozemské tělo, abyste nasměrovali své vědomí dovnitř do vyšších rovin, vždy posilujete most mezi vaším osobním portálem šišinky a vyššími rovinami. Tento most je podobný neuronovým synapsím. Čím častěji toto spojení používáte, tím silnější jsou propojovací zážitky, pocity a vzorce myšlenek již mnoho pozemšťanů vědomně nebo nevědomně postavilo své mosty. Mezi trojrozměrnou zemí a pětimenzionální terou je již z mostů virtuální vysokorychlostní dálnice. Na pětimenzionální teře má náš tým planetárního vzestupu světelná těla s jednocujícími je s trojrozměrnými komponentami. Zavřít propast se strachem nebo hněvem, není možné. S láskou se připojíte k centru. Představte si paprsek světla, který vás spojí s pětidimenzionálním já na teře. Ukázalo se, že vaše pětidimenzionální já vás může přitáhnout do vašeho centra, pokud vy, pozemšťan, tomuto procesu důvěřujete. Tato praxi je verze slunečního tance indiánů – tanečník se bolestivě přiváže ke sloupu a překonáváním bolesti získá důvěru ve vyšší já, tedy slunce. Ukazuje se, že pokud plně důvěřujete bolestem svého každodenního života, bez vnitřního dialogu nebo pochybností, vaše já s pomocí mocné síly bezpodmínečné lásky bude moci rychle uzavřít propast mezi vámi. Pozbírejte raněné vojáky. Když budete důvěřovat procesu návratu domů, objeví se ve vaší mysli fragmenty zraněného ega. Já. Otočte se ve své hlavě a shromážděte všechny zraněné ve svém srdci. Když to budete dělat, bod svého vnímání umístěte do vyššího srdce, kde můžete plně vyjádřit svou bezpodmínečnou lásku přistupte ke svým zraněným s otevřenou náručí a otevřeným srdcem a držte je, i když odporují a chtějí utéct. Budou chtít pokračovat ve 3D hře. Pevně a láskyplně jim vysvětlete, že je čas jít domů, že je milujete a neopustíte. Jste jejich vyšší já, proto víte, že se bojí, že nejsou dost dobré. Jako vaše část jsou perfektní, vždy byly perfektní, jen na to zapomněli. Obklopte své zraněné multidimenzionálním světlem a bezpodmínečnou láskou. Některé vaše zraněné části jsou příliš unavené a příliš oslepené iluzemi. Poproste anděly, kteří vás neustále obklopují, aby pomohli s péčí o vážně zraněné. Anděle je mohou obklopit svým mocným světlem a přenést je do tajných chrámů čtvrté dimenze. Možná vás překvapí, kolik zraněných se rozhodlo zůstat. I přes jejich bolest se duchovní válečníci rozhodli pokračovat a matku Gáju neopustit. Po takovém rozhodnutí zmizí postupně iluze z jejich vědomí. Po osvobození a uzdravení vašich zraněných se mezera mezi tělem prachu a tělem světla výrazně sníží. Uvidíte kolem sebe anděly a další tvory z vyšších rovin a vzpomenete si, jak moc se chcete vrátit domů do svého pětimenzionálního já. Když cyklus skončí, pátá dimenze stále více proniká do vašeho života. Máte pocit, že jste již připraveni být multidimenzionálním já v každodenním životě. Zapomenete na své poznání, až budete unaveni, příliš emotivní nebo ve stresu, ale budete si pamatovat rozhodnutí. Jsem připraven se vrátit do páté dimenze. A s tímto prohlášením vaše vnitřní světlo roste a svítí vám na cestu domů. Vaše srdce se otevírá a je naplněno bezpodmínečnou láskou. Uslyšíte kosmické ticho, zvuky vnějšího světa, které prochází mimo vaše vědomí. Toto ticho spočívá ve vašem třetím oku a směřuje vaše myšlenky k míru a klidu. Protože je vaše mysl klidná, stále cítíte svou touhu domů. Když se odevzdáte tomuto pocitu, Cítíte kolem sebe gáju, její světlo, její cestu domů a její bezpodmínečnou lásku. Dejte ruce na vyšší srdce, abyste se soustředili na frekvenci lásky. Postupně se svět kolem vás začne rozmazávat a měnit. Zrychlíte frekvence vibrací svého vědomí na další úroveň reality. Odevzdejte se proudu. Arcturiani